Na dráhu jedna. Aha, tak nebudeme nastupovat po jednom až v finále Open. Takže osmička finalistek za startovními bloky. Na dráze jedna, Kateřina Kašková, chemička Ústí nad Labem. Na dvojce Kateřina Burjanová, SC Pardubice. Dráha číslo 3, Dominika Geržová, tělovýchovná jednota Krnov. Na čtyřce Kristýna Štemberová, Slávia Plzeň. Dráha číslo 5, Tereza Duchoslavová, Jihlavský plavecký klub. Dráha 6, Kateřina Dvořáková, Olymp Praha. Na sedmičce Tereza Coufalová, to je Znojmo. A dráha 8, pardubická Adela Vavřinová. Z kategorie mladších dorostenek do finále Open postoupila Barbora Semanová. Hrajeme tedy tady o stříbrnou a bronzovou medaili. A dopoledne v rozplavbách byly tři dívky pod 27. Kristýna Štemberová, Tereza Duchoslavová a Dominika Geržová. Dominika Geržová už ví, jaké to je být mistrem České republiky v kategorii mladších dorostenců na 50 metrů volný způsob. Ale dopoledne byla rychlejší Kristýna Štemberová na dráze číslo 4 i v tuhle chvíli. To vypadá pro žlutou, tedy domácí čepičku, dost dobře, jak zvládne Kristýna poslední metry. Zvládla je dobře, ale s velkou pravděpodobností tohle nebude Aňa Kolářová. Bude to dráha číslo 4, pokud máme věřit tomu. 26:49, dráha číslo 4, Kristýna Štemberová. A v tuhle chvíli nejrychlejší mladší dorostenka. Na druhém místě dohmátla z mého pohledu na dráze číslo 3 právě Dominika Geržová. Tak počkáme, jestli se nám objeví. Počkáme, jestli se nám objeví. Výsledky neobjeví, ale dráha číslo 4 souhlasí. 26:49, nejrychlejší Kristýna Štemberová, Slávia Plzeň. Pojďme tedy na finále kategorie staršího dorostu. A finalistky kategorie starších dorostenek. Dráha 1, Petra Gebauerová, KPS Ostrava. Na dvojce Gabriela Chudárková, Zlínský plavecký klub. Dráha číslo 3, Tereza Závodová, KPS Ostrava. Na čtyřce Štěpánka Šilhanová, Slávie Chomutov. Dráha číslo 5, nejlepší motýlkářka České republiky, Lucka Svěcená, Jasmine Žatec. Na šestce domácí koník, Aneta Kosobudová, Slávia Plzeň. Dráha číslo 7, Dominika Dolníčková, Kometa Brno. A na osmičce Marie Kučerová, MPK Ústí. A také tady, přátelé, hrajeme s velkou pravděpodobností o stříbrnou medaili, protože Anička Kolářová, starší dorostenka, se dostala do finále kategorie Open.
a plavkyně ve vnitřních drahách, tedy od trojky do šestky, dělili dopoledne 0,2 vteřiny. Na dráze číslo 4 Štěpánka Šilhanová, na pětce Lucie Svěcená, na trojce Tereza Závadová, na šestce Aneta Kosobodová. Připomínám, přátelé, hrajeme v tuhle chvíli o stříbrnou a bronzovou medaili. Vypadá to na dráhu číslo 5, kde plave Lucie Svěcená. Kdo další dohmátne? Pětka Lucka Svěcená, 26-27. Na druhém místě Štěpánka Šilhanová, Slávě Chomutov, 26-64. Tereza Závodová, 26-73. Pokud vše půjde tak, jak má, a Anička Kolářová nějakým způsobem nespacká finále, tak Lucka Svěcená bude brát stříbro a Štěpánka Šilhanová bronzovou medaili. A finále Open na 50 metrů volný způsob ženy. Na dráhu 1 zástupkyně pořádajícího klubu Slavia Plzeň Petra Laudová. Na dvojku nejenom skvělá vytrvalkyně, ale hodně rychlá sprinterka Martina Elenická, Lokomotiva Trutnov. Dráha číslo 3, oddílová kolegyně Martiny, Aneta Pechancová, Lokomotiva Trutnov. A na dráze číslo 4, obhájkyně titulu mistryně České republiky, česká rekordmanka Anička Kolářová, Bohemians Praha. A dráha číslo 5, teprve 15letá skvělá kraulařka Barbora Semanová, Motorlet Praha. Na dráze číslo 6 skvělý návrat druhdy vynikající juniorky Sabina Dostálová, Chemička Ústí nad Labem. Dráha 7, stálice mezi elitními sprinterkami Markéta Strapková ze Zlína. A na dráze číslo 8, co dodat, účastnice mistrovství Evropy, světa, olympijských her Sandra Kazíková. Český rekord Anička Kolářová 24-93 a třást se bude i dorostenecký rekord Barbory Semanové 25-63. Český rekord Aničky Kolářové 24-93, loni tady jela na mistráku 24-98, na mistrovství Evropy jela 25-01. Je samozřejmě největší favoritkou i tohoto finále a svoji velikou třídu potvrzuje od úvodních metrů, ale úplně zadarmo to Anička nedostává. O druhé místo Aneta Pechancová anebo Bára Semanová. Anička Kolářová vítězí 25-10, Bára Semanová 25-59. Dámy a pánové, český rekord dorostu Barbora Semanová 25-55. Třetí místo a bronzová medaile Aneta Pechancová za čas 25-71. Jinak k titulu mistryně České republiky v kategorii Open přidává Anička Kolářová také titul mistryně republiky staršího dorostu. Bára Semanová k dospělému stříbru také zlato v kategorii mladších dorostenek. Tak holky, díky, myslím, že to stojí za velký potlesk. No, český rekord možná za větší ještě. No, výborný, super.
Tak, máme za sebou 50 metrů volný způsob ženy. Teď jdeme na 50 metrů volný způsob finále mladších dorostenců.